Dobrý den, já vás vítám u mého dalšího videa. Je velice brzké ráno a je po dešti, ale ten dešť by mohl každou chvilku přijít, takže já jsem se vyburcovala a hodně brzo ráno jsem se rozhodla, že vám natočím toto video, než začne zase pršet, protože pořád prší v poslední době, takže možná trošku bude poznat na mě, že jsou právě probuzená, ale já se snad proberu během toho natáčení, já jsem se snažila se probrat, než jsem sem šla, ale mě to vždycky celkem dlouho trvá od toho probuzení, než jsou úplně ready. Takže případně se omlouvám, pokud nejsou tak jako vždycky jako fit, jo? Ale ono to přijde. Začneme hned první knížkou, kterou jsem přečetla za minulý týden a je to knížka Vězenkyně. A já jsem od autorky už četla mnoho knížek, vlastně já jsem četla všechno, co ona napsala. Když jsem se dívala na databázi knih, tak jsem zjistila, že já osobně se ani s jednou knížkou nezhoduji. Možná i jo, Za zavřenými dveřmi, to byla moje první knížka od autorky a tam jsem se shodovala s většinovými názory. Ale u ostatních já se vždycky jdu jakoby do protiproudu, jo, a nezhoduji se prostě s těmi většinovými názory. Většinou, když se knížka čtenářům líbí, tak mě se nijak zvlášť nelíbí, případně mě slabá, průhledná, a když se knížka čtenářům nelíbí, tak naopak mě nějakým způsobem zaujme. A to se týká i tady této knihy a u této knihy jsem si to vlastně uvědomila. Protože tato kniha podle hodnocení na databázi knih se příliš nelíbí. Ale naopak mě se zase hodně líbila. Je psaná autorčiným stylem a je pravda, že zhruba opravdu těch 150 stránek, což je skoro polovina knížky, je ta knížka hodně pomalá, hodně vysvětlující, možná bych mohla říct, že až kapičku jako otravná nebo nudná, nevím, ale autorka píše krátké kapitoly, takže i přesto, že tak nějak těch prvních 150 stran nás autorka uváděla do toho, co teprve přijde, jako seznamovala nás dějem a vlastně, aby jsme mi pochopili, co se dělo a proč potom nastalo to, co nastalo, tak to muselo být napsáno, ale nebylo to zase tak zajímavé, dechberoucí, nebylo to napínavé, prostě byl to takový psychologický román, ale nebylo to úplně špatné. Krátké kapitoly, střídá se tu minulost a přítomnost, takže vy se dostáváte do toho vlastně pozadí, co si hlavní hrdinka Amélie vlastně zažívala v minulosti a máme tu přítomnost, kdy hlavní hrdinka Amélie je unesená a vězněná. Já bych asi moc o tom ději neprozrazovala. Už jak jsem řekla, máme tu hlavní hrdinku Amélie, kterou někdo unese. Unese ji i s jejím manželem. Ale jsou samozřejmě držení odděleně. Při tomto únosu neprobíhá všechno tak nějak standardně, je to trošku jiné, než bývají běžné únosy. A jaký měla vztah se svým manželem, právě to se dozvídáme v těch linkách z té minulosti a proč došlo k tomu, k čemu došlo, se tak úplně nedozvídáme, ale je tu spousta indicí, proč se to mohlo stát, ten únos, a co mohou únosci sledovat. Já musím říct, že já jsem to tak úplně neprohlédla, protože stává se mně u knížky autorky, že
to prohlédnu, o co tam běží. Stavilo se mi to u hodně knížek. U tady této knížky to není tak úplně jasné. Od té 150. strany to ovšem začne být velice, velice napínavé. A opravdu už potom začnete lapat po dechu, co se tam vlastně stalo, proč se toto asi děje, a tam to potom začíná gradovat. Máme tu určité překvapení, u kterých mě opravdu padla brada, protože jsem to nečekala. No a knížka je rozdělena na dvě části, právě tady tu část s tím únosem, který vlastně skončí, a další část je, není to na přesné poloviny, ale druhá část se jmenuje Zúčtování, a tam už je Amélie volná a dostává nějaké pokyny, jak má pokračovat ve svém životě, ale sama chce taky vysvětlení, které by mělo dodat klidu a nějakého usmíření se s tím, co se stalo, protože opravdu po tom únose se jí nežije zrovna nejlíp. Já víc asi nebudu prozrazovat. Mně se ta knížka v globále líbila, dala jsem 4 hvězdičky, strhla jsem tu jednu hvězdičku za ten pomalý rozjezd, že opravdu ne, že by se musela nutit, ale až tak mě to prostě nezaujalo, těch prvních 150 strán, i když chápu, proč tam byly. Jedna maličkost, kterou bych chtěla k této knížce říct, já se málo kdy vyjadřuju k tomu, že v knihách je spousta chyb a překlepů, a je to ve všech knihách, v dobrých knihách, od dobrých nakladatelů, takže většinou se k tomu nevyjadřuju, protože je to, já nevím, jestli říct trend, což je hodně blbé říct, že je to trend, ale je to nějaký, já nevím, nešvar, řekněme, v současnosti, nevím fakt, jak ty knížky se píšou, jestli jim tam do toho opravdu háže nějaký automat, nějaké ty chyby, tak jak když píšu na mobilu a napíše mi to něco jiného, než jsem chtěla, nebo se to píše rychle a přeskakují se písmenka, a nebo se prostě to obrací třeba jsem na jizme a naopak, a takové to prostě překlepy, které jsou velice nepříjemné v těch knížkách. Tady je jich opravdu hodně, tady dokonce i kapitoly, které jsou označeny přítomnost a minulost, tak jsem se tam setkala, že některá kapitola, která měla být označena jako minulost, byla označena jako přítomnost, takže ne, že by mě to úplně zmátlo, ale říkala jsem si, to není asi to tak, jo. Pak třeba ona telefonuje a řekne nám, že tentokrát to vzal muž, ale odpovídá jí prostě v ženském rodě. A o tom, že prostě písmenka jsou oddělené od slov, jo, třeba proto je p, roto. Jo, já mezi tím je mezera. Jo, a to je tam pořád, jo. Je to, není to příjemné to prostě takto číst, ale je to fakt v současnosti tak obrovský rozšířený nešvar, že já většinou se o tom nezmiňuju, ale tady je to opravdu hodně markantní. Když se to stane jednou, dvakrát za knížku, fakt se o tom nezmiňuju. Tady je to opravdu snad na každé stránce, nebo možná to jsem přehnala, ale je to tu fakt hodně časté, takže to mě hodně na té knížce mrzelo. To samozřejmě není vina autorky a toho příběhu, ale českého překladu, korektur, nevím, jak se ty překlady, jestli ještě na překlady jde korektura, nevím. V každém případě je tady těch chyb hodně, především překlepů a takovýchto zvláštností, co jsem se teda fakt, se často nesetkávám, no, takto, takovýchto překlepů, jaké byly tady, takže celkově mě to vadí, a když jsem byla jako malá školačka, tak mě říkali, hodně čtí, budeš líp znát pravopis, tak to už dneska asi moc pravda není. Takže to byla Vězenkyně. Jako další knížku tady mám knihu Jedna zatracená pohroma za druhou. Já jsem se na tuto knížku nechala nalákat
booktuberkou Janou Rictu, která o ní jako mluvila jako o jedné z nejlepších knížek, o tom, že se u toho hodně zasmála, byla z toho fakt nadšená. Já jsem si všimla, že už vyšly další pokračování tady této knihy, tak jsem si říkala, že proč ne, já nejsou proti cestování do minulosti, mě to baví. Tady tento způsob knížek, ještě to mělo být jako vtipné, tak jsem si tu knížku pořídila. Bohužel mě ta knížka hodně, hodně zklamala. Začátek měl velký potenciál, řekla bych, že se jevil, že to bude fakt dobrá kniha. Je tu skupina lidí, kteří cestují do minulosti. A začínáme tím, že naše hlavní hrdinka se dostává tady do tohoto, řekněme, institutu, kde dělá jakoby pohovor na to, aby sem přijali. Už ten pohovor je velice zvláštní a všechno se jí nesmí říct, protože ještě nebyla jako přijatá. To projde na pohovor, ale prochází právě tady tímto institutem. Ona nakonec při tom pohovoru uspěje, je přijatá a dostává se do skupiny lidí, kteří mají projít určitým výcvikem, určitým zaškolením na to, aby mohli cestovat do minulosti. Je to dost složitý a těžký výcvik. Oni simulují různé ty, řekněme, skoky do té minulosti. Musí ukázat, jak by se zachovali, když dojde k nějakému pochybení a k nějakým problémům, jestli dokáží přežít a přitom třeba nenarušit dějiny a podobně. Z těch původních, já nevím, kolik asi 6 uchazečů, spousta jich neprojde, ale naše hlavní hrdinka projde, je velice chytrá, umí si poradit a je vidět prostě, že na to má, ona opravdu vyčnívá mezi těmi ostatními a ona se dostává mezi ty uchazeče, kteří tento výcvik absolvují úspěšně a posléze se dostává do skupinky, která fakt cestuje do té minulosti. Tento institut díky tomu cestování do minulosti získává různé poznatky z historie. Oni mají třeba zakázku, aby něco zjistili. Tady to cestování do historie samozřejmě není všeobecně známé, je to přísně tajné, takže ti zadavatelé, kteří chtějí něco zjistit z té minulosti, neví, jakým způsobem oni to získávají, ale většinou ty informace jsou naprosto přesné. Mě to bavilo. Bavilo mě to až do doby, kdy prostě probíhal ten výcvik, bylo to, řekněme, i místy trošku vtipné, já chápu, kde ty vtipy tu byly házené, ale na druhou stranu pro mě to nebylo takové, že bych se u toho smála. Já jsem pochopila ten vtip, jo, tu pointu, ale no prostě nesmála jsem se u toho, přišlo mi to prostě jo, je tam vtip, ale nebyl to takový ten vtip, u kterého se zasměju já od srdce. No potom, když už se to překlopí do té pracovní stránky, tak mně přijde opravdu, že ty skupinky, které cestovaly do té minulosti, dělali hodně zmatky, někdy se dostali jinam než chtěli. Je tu opravdu třeba, že se dostali mezi dinosaury, což mě třeba hodně zajímalo a nejrůznější věcí, ale tady se už potom začne míchat to, že do této minulosti ještě cestuje nějaká jiná skupina, která nepochází tady z tohoto institutu a začnou mezi nimi nejrůznější jako půtky nebo boje a je to o tom, že prostě hodně těch lidí, kteří se dostávají do té minulosti, třeba nepřežijí, nedostanou se zpátky, zemřou prostě v tom
období, kdy byli na té misi v té minulosti, řekněme. Mně už potom ty boje a takové to, mně to nepřišlo zajímavé, mě to nebaví, já nemám moc ráda tady ty knížky, kde se jako moc bojuje. Úplně jsem, řekněme, úplně jsem nepochopila, nebo pochopila jsem to samozřejmě, proč bojovali, ale prostě já nedokážu pochopit tu mentalitu lidí, jako není to prostě pro mě, jo. Takže já jsem čekala trošku něco jiného té knížky, opravdu trochu víc zmatku, ale opravdu, že se u toho zasměju. Čekala jsem, že ty cesty do minulosti spíše budou vést k nějakým právě zmatkům s tím, že jste v té minulosti a nějak se tam propojíte s těmi lidmi nebo tak, že k tomu povedou nějaké ty vtipné situace, a ne, že tam bude převážně se bojovat o život. Takže mě bavila ta první část, kdy teprve docházelo k tomu výcviku, ale ta další část, když už se opravdu cestovala do té minulosti, mě úplně tak nebavila. Celkově jsem byla z té knižky hodně na rozpacích. Je pravda, že když něco od knižky čekáte, o to větší je to potom zklamání, pokud se nedostaví to, co od ní čekáte, což tady se vůbec nedostavilo. Možná jsem budovala hodně přísně, ale poněvadž opravdu mě to minimálně polovinu knížky nebavilo, vysloveně mě to nebavilo, mě nebyla ani sympatická ta hlavní hrdinka, takže já jsem té knížce dala jenom 2 hvězdičky. Bohužel. Jako další knížku jsem si vzala knížku Návrat nežádoucí. Já jsem tuto knížku dostala jako dárek k narozeninám a mně se teda hodně líbí ta obálka a říkala jsem si, je to kniha z českého prostředí, je to kniha od české autorky, je to knížka po druhé světové válce, takže mě opravdu celkově zajímala ta kniha. Já teda nevím, jestli autorka už něco napsala, nebo to je její prvotina, to jsem si nezjišťovala. Ta knížka je poměrně tlustá, poměrně i velká, jo, že je prostě vyšší než... Takže ona opravdu, ten obsah je hodně propracovaný a zachycuje nám tu období asi 10 let, začíná v roce 1945, kdy se naše hlavní hrdinka, řekněme, že budeme ji nazývat Marie, se dostává z koncentračního tábora v Ravensbrücku, kdy ona vlastně, když je Německo poraženo, tak jde pěšky až do Prahy. Jde přes Drážďany, vidí, jak Drážďany jsou úplně zničené těmi nálety, a ona zde potkává děvčátko, které nemluví. Je to malá holčička, může být tak 5letá, 4letá, neví teda kolik je let, ona nemluví a je vidět, že nikoho nemá, že je sama, takže ona se k ní přidá. Marie si ji vezme jako pod ochranná křídla, řekněme. Dívenka se k ní přidá, Marie, protože ona nemluví, tak ji dá jméno Anička. A už potom postupují spolu. Oni nejdříve jdou do Prahy, kde má Marie svoji rodinu. Ta si z nějakého důvodu obstarává falešné doklady. To jsem úplně jakože nepochopila. V každém případě ona nechce přiznat, že děvčátko někde našla, takže dostává falešné doklady, že dívenka je její dcera, otec je neznámý.
No ale toto nechce přiznat svojí rodině, rodičům a proto po dobu pobytu svého v Praze těm rodičům prostě nepřizná, že má holčičku, ani že má jako doklady na jiné jméno a podobně. Takže když se dostane k informaci, že se začíná osídlovat pohraničí, že jsou tam volné domy, celé pozemky a podobně a že se tam prostě snaží vybudovat život nový, obnovit ten život. Dochází zde k odsunům Němců, takže zůstávají tady, samozřejmě to všechno víme. Domy, do kterých se dá nastěhovat. Ona se rozhodne, že se do toho pohraničí přestěhuje i se svojí teď už dcerkou Aničkou. Oni se sem dostanou bydlení, začínají tady v té pohraničním městečku žít. Ona je zdravotní sestra, takže začne pracovat tam v rozvíjejícím se zdravotním středisku, posléze nemocnici. A ty budovatelské doby od toho roku, já nevím, 45 do 48, jsou poměrně, já nechci říct přímo idylické, ale jak tak to v tom městečku vypadá v pohodě, jsou tu nejrůznější osudy těch lidí, kteří se sem přistěhovali, oni se spolu zžívají a zdá se, že jsou všichni vděční a spokojení a prostě v tom malém městečku nachází přátelé mezi sebou, žijí pospolitě a je to všechno fakt, mně to přišlo poměrně idylické až do nějaké drobné věci. Ale postupně samozřejmě se přibližují 50. léta a víme, co se v těch 50. letech odehrávalo. To všechno se tady odrazí, všechno se začíná měnit a opravdu se dostávají k moci komunisti a bohužel tady prostě na tomto malém městečku se to podepisuje. Mezitím Anička pomalu dospívá. Jsou tu první lásky, řekněme, jsou tu změny na těch lidech, které jim to přináší, někdy pozitivní, někdy negativní, někdy je to třeba někam posune. Ta knižka vás hodně chytí za srdce, je opravdu velice citlivě napsaná, je, řekněme tak, jakoby obyčejně napsaná, není tu nic, jako že by bylo to wow, nebo tam není co, aby bylo takto wow. Jo, je to další příběh prostě z těch 50. let. V tom pohraničí to tam asi nebylo tak zlé, jak jinde. Tady asi nebylo až tak co zabavovat, ty Němci byli už odsunutí. Samozřejmě jsou tu obyvatelé, kteří zůstávají, když jsou němečtí obyvatelé nebo mají německou národnost. Je tu fakt hodně příjemně popsáno to osídlování pohraničí a prostě ten příběh toho městečka. Já teďka si uvědomuji, jaké to bylo městečko. Takže jsem se podívala do knížky a našla jsem to ku podivu. Jedná se o krásnou lípu. Takže máme tady především Marii a Aničku, které tady v té krásné lípě se zabydlují. Marie jako zdravotní sestra pracuje v rozvíjící se nemocnici a Anička postupně zde nastupuje do školy. Ale jinak tady máme děj o tom, jak se ta krásná lípa vyvíjela, jak tu žili její obyvatelé a jak se těch 10 let poválečných na krásné lípě podepsalo. Takže jak to probíhalo, když byl odsun těch Němců a postupně, když se dostávali komunisté k moci. Tady ty historické události jsou tu dobře popsány, hlavně z pohledu právě těch lidí v tom pohraničí a jak se to i na těchto lidech podepsalo.
což bychom třeba ani úplně nevěděli a nevěřili tomu, že takto se to podepisuje i na tom pohraničí, ale asi se to podepsalo celkově na všech obyvatelích v Československu tehdejším. A v některých úsecích mě opravdu mrazilo z toho, co se dělo. Je ale pravda, že téma 50. let je teď velice oblíbené, spousta knížek vyšlo z tohoto období a musím říct, že tady v této knížce není nic až tak převratného, co by vás fakt překvapilo. Pokud už máte načteno knihy tady z tohoto období, tak občas v těch knížkách je něco převratného, anebo to bylo poprvé, takže vás to třeba zajímalo. Tady to není tak bolestné a tak velmi převratné, jak v jiných knížkách. Je to opravdu popis toho života. Mě to nějak ničím nepřekvapilo. Je to fakt román rodinný, takový z těch 50. let, jo, jako, který se dobře čte, je to příjemné čtení, ale říkám, není tu žádné překvapení, nic, co by mě jako překvapilo. Je to historie, kterou už pak znám z různých knih a různých zpracování, takže já jsem této knize dala jenom 4 hvězdičky, protože je dobře napsaná, velice dobře se čte, ale nebylo to žádné převratné téma, které by mě nějakým způsobem překvapilo. Jenom kvůli tomu jsem tu jednu hvězdičku strhla. V každém případě, kdo nemá tolik načteno a bude to jeho první, druhá, třetí třeba knížka z tohoto období, tak bude více nadšený než já. Mně se to fakt četlo dobře, jenom mě to prostě nepřekvapilo. Není to o tom, že by to bylo špatně napsané, nebo tak, to v žádném případě. Je to velice dobře napsané. Možná, že kdyby tam bylo víc toho zdravotnictví, tak je to možná baví o něco více. Tady je to zdravotní sestra, je tu zapojeno to její povolání, ale není to tak až ústřední, jak bych třeba chtěla. Ale je to pěkná knížka, milá knížka, příjemná knížka. Dozvíte se o tom, jak malá Anička dospívá, jestli si vzpomene na své trauma z minulosti, proč nemluví a podobně. Myslím, že to je na tom asi tak nejvíc zajímavé, ta holčička, která se k Marii připojí v těch Drážďanech. Rozhodně můžu tu knížku doporučit, není špatná ani náhodou, je dobrá, ale 4 hvězdičky za to, že mě to úplně nedostalo. A mám tu další knížku, opět od české autorky Michaly Klevisové, Vraní oko. Já jsem si tuto knížku koupila na Světě knihy letos, mám ji s věnováním a podpisem autorky. Takže to byla hlavní motivace si tu knížku koupit. Já nemám všechny knížky, tady z této série máme asi 3 jenom knížky a to tak různě na přeskáčku, buď jsem, no ty 2 předchozí jsem od někoho dostala a tady tento jsem si koupila. Jinak Michalu Klevisovou u nás mají v knihovně, takže ani bych si ty knížky jako kupovat nemusela, ale oni opravdu vypadají skvěle v té knihovně, hlavně tady v tomto novém vydání. Takže Vraní oko je 8. díl z série s Josefem Bergmanem. A tato knížka se odehrává u nás na jižní Moravě. Autorka opravdu střídá Českou republiku a to se mně moc líbí, jak máme popisy těch krajin. No a tady tato knížka mi opravdu byla blízká, protože ona se odehrávala ještě k tomu v létě, je tam velké horko a to je vysloveně naše jižní Morava. Jako obvykle část knížky se nic nevyšetřuje, jenom se tu dozvídáme
nějaké rodinné vazby a mezilidské vztahy, popis krajiny a co se v té krajině a v té osadě, tady se to odehrává v osadě, v chatová osada nebo tak něco, jaké jsou tam mezilidské vztahy a co se tam jakože děje. Ale a samozřejmě dochází k vraždě místního ornitologa, který tady chce zavést ptačí rezervaci. No a to se spoustě lidem nelíbí, každý to tady nechce, dochází k nejrůznějším potyčkám a svárům kvůli tady tomuto. No až se stane, že tady tento člověk zemře. Takže přijíždí Josef Bergman, který toto začne vyšetřovat, protože vražda tohoto ornitologa je velmi podobná jiné vraždě, která se odehrála již o něco dříve, někde úplně jinde. Ale je to stejné provedení a má to nějaké společné znaky, takže to vypadá na stejného pachatele. Josef Bergman začíná vyšetřovat a tady v této knížce je to opravdu jenom víceméně o rozhovorech s lidmi, o nejrůznějších otázkách, doptávání se. Tady mi Josef Bergman hodně připomínal Kolomba, protože vždycky s někým vedl rozhovor, už ho nechal jakože klidným, jakože už to skončilo ten rozhovor a on se zase ještě vrátí a ještě má nějakou doplňující otázku. A opravdu celé to vyšetřování tentokrát je postaveno vysloveně na těch, řekněme, rozhovorech, nemůžu si za ně přímo výsleších, jo. No ale dojde samozřejmě se k pachateli. Za mě motiv pachatele mně přišel hodně slabý, jo. Neřekla bych, že kvůli takovýmto věcem se zrovna vraždí. Samozřejmě jedna vražda nikdy nestačí, protože jedna vražda plodí druhou a podobně, ale já jsem pořád doufala, že to ten motiv nebude, který začal z toho vyplývat, ale byl, no. Takže za mě jako ten motiv byl fakt slabý, já bych řekla fakt, že kvůli tomu nemá cenu vraždit a asi záleží prostě na prchlivosti toho člověka, jestli kvůli tomu bude vraždit nebo ne. Samozřejmě vám neprozradím proč. Kvůli právě tomu motivu jsem dala prostě jenom 4 hvězdičky, protože mě to nepřišlo až úplně tak věrohodné. Ta knížka je i pomalejší, než byly knížky předchozí a prostě některé z té série jsem hodnotila 5 hvězdičkama, některé 4, některé 3. Není ta série posazená stejně vysoko, aspoň ne pro mě. V každém případě tady tato knížka je s věnováním a podpisem, takže si ji určitě nechám. Ale kdyby nebyla, tak kdo ví. Ale tak budu mít ji ve své knihovně. Ale pak jenom 4 hvězdičky. No a mám tady ještě 2 knížky, které jsem poslouchala jako audioknihy, takže já vám zase dám obrázky. To někde nade mě, nebo pode mě, nebo vedle mě, uvidíme. A poslouchala jsem knížku Dům v blankitě modrém moři. Tato knížka je naprosto úžasně načtená Sašou Rašilovem. Je to, řekněme, fantasy, mohlo by se říct, že LGBT fantasy, ale není to až tak nutné, asi podle mě, i když jak pro koho, jo? Pro mě úplně to označení, že se tu jedná o LGBT tématiku, nebylo důležité, za mě dokonce to tam je i velmi okrajové. A možná, kdo ví, jestli vůbec o to jde, jo? Protože to se dozvíte, až když si tu knížku přečtete, proč by se o tom dalo trošku i pochybovat z mého pohledu.
Ale je to fantasy, jak vy víte, já fantasy nečtu. Tady tato knížka měla velice, velice dobrá hodnocení, nadšená hodnocení a já jsem se rozhodla, že zkusím si tu knížku poslechnout, protože nemám ji jako papírovou knihu a že možná pro mě i bude jako schůdnější ten poslech. Slyšela jsem samozřejmě už od Incognita Reader, že jo, že je to načtené skvěle, takže jsem si říkala, proč ne. Musím říct, že toto je pravda, je to načtené bravurně a i když opravdu já jsem vystoupila ze své komfortní čtecí zóny tady v tomto směru, tak musím říct, že mě to bavilo. Mě ta knížka překvapila, zaujala, místo mě ale přišla malinko pomalá a ne až tak jakoby pro mě zajímavá, takže já jsem ji hodnotila 4 hvězdičkami. Já jsem ještě nikdy nečetla podobnou knížku, takže nemůžu porovnávat, ale vím, že v jistém smyslu by mohla být tato knižka podobná Sirotčinci slečny Peringrové, který jsem samozřejmě nečetla. Proto se k tomu nemůžu úplně vyjadřovat, ale tak nějak si to já představuju, tu knihu. A takže zkusila jsem tuto. Řeknu vám něco z obsahu, protože ta anotace je poměrně rozsáhlá a prozrazuje hodně. Tady se nemusím vůbec obávat něco říct, protože když si přečtete anotaci, tak vlastně asi víte, oč tam půjde a skoro všechno, až na teda fakt takové ty špeky, se dozvíte v té anotace tak okrajově. Takže asi pokud nechcete vědět do detailu, o čem ta knižka bude, tak si možná tu anotaci ani nečtěte. Samozřejmě, že knižka je rozsáhlejší a nějaká ta překvapení ještě zůstávají, které anotace neprozrazuje. Hlavní hrdina se jmenuje Linus. Má 40 let a je to sociální pracovník. A on má kontrolovat právě sirotčince, které se starají o takzvanou magickou mládež. To znamená o děti, které něco umí víc, nejsou úplně obyčejné a kontroluje prostě tyto sirotčince a řeší nejrůznější problémy v těchto sirotčincích. Je zodpovědný nějakému nadřízenému orgánu. On žije sám, jenom se svojí podivnou kočkou. No a jednoho dne je povolán, je to složité slovo, takže já si ho přečtu, nejvrcholovějším managementem. To mi tam vůbec nesedělo, teda toto, jestli to mělo ještě víc nám připodobnit, že se jedná o prostě fantasy knihu, tak ten nejvrcholovější management si Linuse zavolá a dostane za úkol, aby odjel na ostrov, na kterém se nachází domov právě pro tady tuto magickou mládež nebo sirotčinec, ale tady jsou opravdu děti, nebo asi děti, které jsou velice, velice specifické a podle právě těch nařízených orgánů jsou i nebezpečné. A on má zjistit, jak moc jsou nebezpečné a jestli by nebylo dobré radši nějakým způsobem ten sirotčinec zrušit, aby náhodou tyto magické děti nezničily život na zemi, protože jsou velice bizarní a nebezpečné. Opravdu tu žijí asi 6 dětí, které jsou úplně jiné. Žije tu třeba zahradní trpaslice, žije tu nějaká lesní víla, ale třeba i nějaký neidentifikovatelný sliz, antikrist a různí další takový, které už nemám ani sílu jmenovat. Jo. Je to velice opravdu podivné. Ten Linus si musí fakt zvyknout na tyto děti, musí je nějakým způsobem přijmout, musí se je nějak
pochopit, sleduje třeba tady vyučování, sleduje jejich opatrovníka Artura, který opravdu s těmito dětmi umí, nechává jim prostor pro život, pro vyjádření, vše, co se jim snaží vysvětlit. Ale je pravda, že tyto děti jako mohou být i nebezpečné, protože oni mají opravdu velkou magickou schopnost, obrovskou sílu a mohli by určitým způsobem zničit svět. Linus musí zjistit, jak je to vážné, a on tady samozřejmě ty děti začne chápat, najde si k ním cestu. A je to tu krásně popsané, právě jak pozvolně si k ním tu cestu nachází, jak oni ho prostě napřed neberou, a jak opravdu, protože je samozřejmě vládní úředník, tak se bojí, co bude ty děti i jako celkově třeba starostka toho městečka nebo no, nebo ten Artur, prostě mají k němu nedůvěru a podle mě mají tu nedůvěru opodstatněnou, jo? Protože on opravdu tam původně byl poslán, aby podával o nich hodně detailní hlášení a aby se posléze třeba mohlo rozhodnout, že tento sirotčinec se zruší. Ale on si tu opravdu nachází nový životní styl, a nachází si tu vlastně svoji novou rodinu, protože jak byl sám, tak nikomu nepatřil, ale začíná opravdu zjišťovat, že tady je mu dobře z nějakého důvodu. Myslím si, že už jsem i tak prozradila hodně, máme tu ještě spoustu tajemství, které se tu postupně odhalují, a jak to všechno dopadne, to zjistíte na konci. Je to velice milé, příjemné, hezké, překvapivé. Ty děti jsou tu popsány dokonale. A samozřejmě je to taková pohádka pro dospělé. Není to knížka z mé komfortní čtecí zóny. Neříkám, že mě to nebavilo, ale přece jenom chvilkama to bylo takové pro mě až moc pohádkové, takže 4 hvězdičky. No, jako poslední knihu tu mám taky audioknihu, která se jmenuje Alias Grace. A já jsem se taky k té knize dostala úplně náhodou. Poslouchala jsem ji jako audioknihu, kterou jsem dostala někde jako dárek. A musím říct, že tuto knížku napsala autorka, která napsala Příběh služebnice a Svědectví, a mně se teda obě ty knížky moc líbily, takže jsem si říkala, že zkusím tady tohle. V každém případě knížka Alias Grace je na úplně stejně vysoké laťce, jak byla knížka Příběh služebnice nebo Svědectví. Mně se obě ty knížky líbily a prostě i tady z té třetí knihy naprosto cítíte ten styl autorky, ten její prostě projev je tady cítit. Nevím, jestli překlad je od stejného autora, překladatele nevím, ale je to bravurně i přeložené. Tato knížka je napsaná z pohledu jak samotné Grace, tak i řekněme jejich lékařů, vyšetřovatelů a jiných lidí. A jedná se o to, že Grace byla velice mladinká, krásná vražetkyně. Nebo minimálně odsouzená za vraždu svého zaměstnavatele a jeho přítelkyně. Právě v této knize se jedná o skutečný příběh, to se opravdu stalo. A autorka se snaží tento skutečný příběh
přiblížit čtenáři ze svého úhlu pohledu a tím pádem ale ona si bere jako za vypravěče nejrůznější lidi, kteří se tady v tomto případu opravdu vyskytovali a mají o ní různé pohledy. Myslím si, že autorka si o tom hodně nastudovala. Tento případ se stal, mám pocit, že na začátku 19. století, takže fakt hodně dávno. Těch vyšetřovacích metod v té době nebylo moc, ale tady ti pachatelé, ona Grace měla, řekněme, spolupachatele, nějakého muže, jestli to byl její partner nebo ne, to se tady může polemizovat, nikdo se o tom polemizuje, takže nikdo neví, jak to opravdu bylo, protože ona ho vydávala jenom za kamaráda, za bratra, ale za jako partnera ani ne. Tito dva měli teda opravdu, řekněme, ani ne tak nějaký přesvědčivý motiv, takže opravdu třeba řekněme jenom loupež nebo jenom prostě nějaká nenávist může vést k vraždě. A toto je fakt skutečný příběh, to se dá dohledat, to se fakt stalo. O to víc mě tady toto zpracování bavilo. Většina opravdu těch informací se zakládá na pravdě, přitom je to napsané velice dobře románovou formou. Dozvídáte se, co se vlastně na začátku toho 19. století všechno dalo použít, jaké metody, jak při vyšetřování, tak při třeba léčbě psychických nemocí a podobně. Jak to bylo opravdu, to asi nikdo neví, jestli Grace byla spolupachatelkou nebo víceméně obětí toho pachatele, který ji do toho zatáhl, těžko říct, jestli byla při smyslech nebo nebyla. Jo, to všechno se v té knižce dočtete. Jako odhrává se tady tento děj přibližně v letech 1840 až 1869. Takže už to je zajímavé, jo, zjišťovat, co se v té době, jak se vyšetřovalo a jak se postupovalo potom, když byli pachatelé usvědčení, jak se k tomu třeba stavěla veřejnost, jestli byli tito pachatelé odsouzeni všemi, nebo jestli někdo se třeba Grace zastával, ona byla opravdu krásná, takže i to tu hraje roli. Ten příběh je hodně vyprávěný z pohledu samotné Grace, která je ve vězení vlastně v současnosti, vzpomíná na minulost, má nejrůznější zvláštní představy, tu minulost různě přibarvuje, mění, a takže může to vypadat, že nebyla opravdu při smyslech, že se to na ní nějakým způsobem podepsalo, že třeba měla výpadek paměti a podobně. Nebudu vám více prozrazovat. Ta knížka rozhodně stojí za přečtení. Já jsem z ní byla unesená. Jako audiokniha je velice dobře načtená. Teď nevím přímo, kdo ji načetl, to jsem si nepoznačila, ale načetla ji žena a fakt dokázala jenom modulací hlasu stvárnit jak mužské, tak ženské postavy, jsou naprosto oddělitelné, je to fakt dobře načtené. Já jsem lapala po dechu, já jsem tu knížku nemohla odložit, já jsem prostě musela pořád poslouchat, dokud jsem se nedozvěděla, jak to opravdu skončilo. Ale ona je tak zajímavě načtená, tolik toho z té doby zjistíte, co, že fakt to nejde jedním směrem, nejedná se jenom o vyšetřování, ale o pohledy nejrůznějších směrů a jak to ty lidi ovlivňovalo, no je to luxusní. Já mám teda autorku moc ráda. A jak říkám, jak příběh služebnice, tak tato knížka se mě líbila moc. Nevím teda, co dalšího, ještě bych zkusila od autorky, jestli mě to taky tak nadchlo, ale toto mě nadchlo, takže za mě 5 hvězdiček, vlastně jedná se o historickou skutečnost, o historický román. Samozřejmě autorka si do toho vložila i svoji interpretaci toho, co se mohlo stát, to, co nebylo vysvětleno úplně, ale
je to úžasné, když si představíte, že takto něco takového se fakt odehrálo. No, tak mě už dlouho nezradila technika, takže zase se to někdy muselo stát. Tak se to stalo tentokrát. Naštěstí se to stalo, až když jsem víceméně domluvila, když už jsem vám o knížkách řekla všechno, co jsem chtěla, a zjistila jsem to až při úpravě videa, to zase na neštěstí. Takže ten konec dotáčím, je to opravdu, jedná se jenom o rozloučení, ale bez toho by to video nebylo jakoby celistvé, takže jo, vidíte, že teďka svítí sluníčko, že je prostě malinko jiné to počasí, protože to opravdu dotáčím až za několik dnů. Tím je jasné, že ty videa fakt ty předtáčím docela dost dopředu. Takže já bych se s vámi chtěla rozloučit. Mějte se moc krásně, budu šťastná. Já jsem vždycky šťastná, když mě napíšete cokoliv, jak se vám video líbilo, jestli se vás na některou z knížek nalákala, případně jestli se vás od některé odradila, že třeba si řeknete, tuto číst nebudu, ta není pro mě, nebo naopak si řeknete, to poté to se podívám. Já si myslím, že nebyly to špatné úplně knížky, naopak, že to byly i zajímavé kousky, ale jak pro koho, to je jasné. A budu ráda, když mi napíšete, jestli se třeba některou z těch knížek už nečetli a co vy si o tom myslíte, protože tady ty zpětné vazby mám moc ráda. Já se můžu s vámi ztotožnit, to mám samozřejmě větší radost, nebo případně zjistím, že prostě máte jiný názor a jak jsou čtenáři rozmanití, to mě moc baví. Každý váš komentář mě velice těší, takže napište mi, jak trávíte léto, s jakou třeba knihou, co zrovna čtete, nebo co byste mi chtěli doporučit, třeba nějakou dobrou audioknihu. Já teď prozkoumávám tyto vody, jak jste viděli, a já si myslím, že knížky, které jsem dneska ukazovala, některé jsou na opravdu velké zamyšlení a na přečtení, takže třeba se k ním dostanete, nebo už jste je četli, nebo poslouchali. Takže mějte se moc krásně, teď za mnou došla sisinka, která, já nevím, jestli ona je v záběru, jak ona tady vždycky hopne na tu lavečku, tak někdy je v záběru, někdy není, a takže nevím, mám teďka tu kameru postavenou. Ale je to, evidentně se chce hladit. Takže mějte se moc krásně, já se budu moc těšit na další setkání u příštího videa. Zatím nashledanou.